sále společenského centra budeme koncertovat s kapelou Nezmaři a Poslední šance Míry Ošance v rámci báječného projektu Petrova cihelna. A právě na www.petrova-cihelna si koupíte lístky. Já chtěl jsem dělat opeláře, jezdit na oranžový káře a mít kamarády Romy a s nima objíždět i ty vaše občas špinavý, občas neuklizený a vy se tam uvidíme. Ahoj, 1. března, Jesenice u Prahy.